Zdravím všechny mé diváky a v dnešním videu bych si rád upravil tento trojúhelník. Je to v podstatě kombinovaná svítilná výstražné světlo, tady uprostřed máme COB LEDku, která může svítit na dva různé výkony a tady pak tento trojúhelník je schopný buď to svítit nebo blikat a nebo blikat přerušovaně. To zařízení jsem dostal a jeho myšlenka se mi celkem líbí, každopádně to, co z něj dělá zařízení nepoužitelné, tak je neskutečné samovybíjení akumulátoru. To znamená, že já ji přes USB nabiju, a když to otočím, tak takhle mám USB na nabíjení a pak jako powerbanku. Tady mám pak solární panel, ovšem, když to nechám třeba dva dny stát a ani to nesvítí, je to zasnutý normálně, tak se akumulátor kompletně vybije a já už to pak nemůžu použít. Z hodou okolností, moje sestra zrovna vyhazovala akupek z notebooku a tak jsem si řekl, že by ho mohl rozkuchat, vytáhnout z něj pár 8650 a skrz nějaké čínské moduly to napojit na toto zařízení. Slibuju si od toho zvýšení výdrže baterie za minimální náklady. Taky bych chtěl, aby to bylo bezpečné a použitelné. Když se podívám do zásoby svých čínských modulů, tak tady mám pár zdrojů. Tady mám takhle BMS desku, ale to nepotřebuji na 4-článkovou baterii. Každopádně pak tady mám takhle ochrany baterie, tak to bych chtěl použít v kombinaci s jedním článkem. Pak bych chtěl použít nabíjecí obvod přes USB, to je tady tahle věc. Poslední, co bych chtěl použít, ale nebude to možná nutné, tak je tento boost konvertor, který z napětí od 0,9 do 4,5 V udělá 5 V a dá se pak použít jako USB nabíječka. Samozřejmě tyto obvody bych chtěl do určité míry otestovat a zjistit, při jakém napětí vypínají, abych měl záruku, že to bude bezpečné. Takže začnu hrubou silou a zkusím si rozebrat tento battery pack. Je to zařízení generické, není to originál a tím pádem se do něj asi dá dostat celkem snadno. Svěrák spolu s gumovou paličkou mě umožnili se do článku dostat celkem rychle, respektive ke článkům, a je tady výrazně víc než jindy. To znamená 9, klasicky bývá 6 a tady bývá 9. A to je právě ta baterie, která z toho notebooku tak trčí tady touto částí. Takže já předpokládám, že notebook je dimenzovaný pro tu 6-článkovou baterii. Ovšem výrobce zvýší kapacitu, tím tady přidá další 3 a to pak z notebooku lehce trčí. Já jsem vykuchal první trojici a její napětí na prázdno je 3,38 V a vnitřní odpor taky není jak velký, po zátěži to napětí neklesá a z toho já usluzuju, že články jsou v celkem dobré kondici. Tak já se podívám do trojúhelníku. Už jsem tam jednou byl, už si to nepamatuju. A podle toho, kolik tam bude místa, tak se rozhodnu, jestli použít 2 nebo 3 články paralelně. Tak a tady můžeme vidět, jak to vypadá. Takže mám tady 3-článkovou niklokadmiovou baterii, nebo niklometalhydridovou. Pak tady mám přímo vstup do USBčka. Je normálně proklemované, tady není žádný předřadník, tady prostě je 4,5 V z té baterie, nebo ještě méně možná. Jde rovnou do toho USBčka. Pak tady mám USB samici, která je taky s tím proklemovaná, nabíjení. A tady možná najdeme akorát nějaký rezistor. Jo, tady je dioda a rezistor, které řídí nabíjecí proud. Tady pak je samotný modul, který na základě stisku tlačítka ovládá jednotlivé funkce zařízení. To znamená svícení COBčka, svícení COBčka na poloviční výkon, svícení trojúhelníku a blikání trojúhelníku. Takže když se podíváme na desku, tak solární článek je přímo spojený s USBčkem nabíjecím a baterie pak jde přes desku tady do nabíjecího modulu a vlastně v sérii s rezistorem a ledkou se nabíjí. Takže když se na to podíváme, tak z nabíjecího konektoru a nebo ze solárního článku jde jak to minus přímo přes diodu do baterie a plus pak se vrací přes ledko a přes rezistor zpátky do konektoru. Takže tam velmi jednoduchý nabíjecí obvod. Já bych ještě rozměřil spotřebu tohoto modulu na prázdno, abych zjistil, jestli vysoké samovybíjení je způsobeno baterií a nebo tím modulem a nebo solárním článkem. A teď si vypojím 4,5 V a odběr na prázdno je nulový. Takže tady nějak přichytím ty krokosvorky a zkusím se řízení napnout. Tak COBčko na plný výkon má odběr 1,23 A, což mě přijde hloupost. Na poloviční výkon 0,34 A, červená na plný výkon 0,4 A a na blikání je tam nějakých 0,18 A. Tak a mně přijde strašně divné to 1,3 A u toho COBčka. Že si myslím, že tam zařízení pracuje i s vnitřním odporem baterie a na základě zátěže baterie klesne napětí a tím pádem COBčko nejde na takový výkon. Takže litiumionová baterie jde použít, ale pravděpodobně budu muset seriově zařadit nějaký rezistor, abych omezil maximální proud. Pro člověka jsem to napájil z laboratorního zdroje, který má omezení až na 5 A jsem nastavil a tím pádem tam bylo pevných 4,5 V, což má i plné napětí baterie i pod plnou zátěží, což si tady myslím, že klesá. Teďka můžu oddělat USBčkový modul a odpájím i druhý konec desky. Můžu odpájet solární článek, ten tam asi opojovat nebudu. Proč mi přijde, že jeho výkon není dostatečný na to, abych s tím mohl nějak rozumně pracovat. A tím pádem je to zbytečný. A
z té desky budu teď muset udělat desku kompatibilní s těmi dvěma moduly a tím pádem nějakým způsobem oddělit vstup, výstup, napojit to na vstupy těch modulů, tak aby to fungovalo. Tak ještě než tento modul připojím k litiumentové baterii, tak si ho vyzkouším z laboratorního zdroje, aby zjistil, při jakém napětí se vypíná, při jakém napětí se zapíná a jak funguje případně nabíjení a hlídání zkratu. Takže se napojím vývody a zkusím si to nějak zatížit. Modul jsem si připojil na vodiče, tady patří baterie, tady patří vstup nebo výstup a jdeme si vyzkoušet z laboratorního zdroje, jak se to bude chovat. Já jsem si teďka baterii nahradil 10-ohmovým odporem a postupně budu zvyšovat nabíjecí napětí a ukážeme si, při jakém napětí se baterie odpojí. Po případě, jestli se baterie odpojí, nebo jestli bude udržovat 4,2 V. Tak tohle se mi vůbec nelíbí, protože já tady teď zvyšuju napětí. Tak už jsem tady přes 5 V a baterie se pořád neodpojila. Což mi říkal, že tento modul je pro určení maximálního napětí baterie naprosto nepoužitelný. Proč ani při 5 V se neodpojil, tím pádem by už baterii přebil. Teď jsem zapojil naopak, to znamená laboratorní zdroj jako baterii a rezistor jako zátěž a ukážeme si, při jaké napětí se deska zapne a vypne. Takže teďka simuluji plně nabitou baterii, kde ze zdroje tam pouštím 4,2 V a odebírá mě odpor nějakých 300 mA a teďka jdu postupně klesat. A v okamžiku, kdy se dostanu 2,5 V, tak se zařízení odpojí. Tak teďka si zkusím zkratovat výstup a uvidíme, jestli se zařízení odpojí. Tak zkratoval jsem výstup a teď mám 0 mA na zdroji. Zkrat jsem rozpojil a pořád 0 a teďka si potřeba zařízení restartovat. Takže závěr testování je takový, že tento modul nehlídá přebití, každopádně hlídá zkrat a podbití a to velmi dobře. Tím pádem já tento modul instaluji na baterii a k nabíjení použiju tento modul, který už jsem tady ukazoval s tímto USBčkem a k vybíjení, respektive k použití jako powerbanku použiju ten 5V modul, který vypadá takto a tento nemá pod 5V ochranu a to už je ještě ten modul, který dám tady, ten na tu baterku. A kolik se mi tam vejde baterek? Mi se možná i ty tři vešly, když se takhle nebude posunutá, ale bude rovně. No dám dvě, ať mám prostor pro bastlení, to už je víc než dost. 5 ampér hodin, když to bude mít. Nebo reálně tak 4. Takže tady vystříhnu tu packu jednu, nebo možná obě, který tam držel předchozí battery pack. A pak bych tam měl mít dostatek místa pro tuto baterii. Tak desku zaizolou kaptanovou páskou. Ta páska je nevodivá a je velmi dobře odolná proti teplu. A tím pádem bude desku chránit. Tak a protože ta čínské destičce úplně 100% nevěřím, tak jsem se rozhodl, že tady ještě přidám tahnou pojistku, která je takto mezi plusem a vstupem destičky. A tím pádem, kdyby se selhala zkratová ochrana a tady by se to z nějakého důvodu zkratovalo, a nebo by se přehrála zkratovala samotná destička, tak tady přehoří tato tahná pojistka, která má 100% spolehlivost. Já jsem teďka na původní desku se dvěma USB konektorama zapojil zaprvé step-up měnič, který bude nabíjet přes tuto velkou USB samici, a pak také step-down měnič, respektive lineární regulátor nabíjení, který bude tady řídit nabíjení baterie. Ovšem vyvstaly další dva problémy, a to jeden z nich je takový, že tento modul má dvě ledky, které indikují, zda je baterie nabitá, a já bych teďka chtěl je odpojit a přes drátky je přivést na tuto dvoubarevnou ledku, kterou jsem se tady nachystal, a ta by mě měla ukazovat červená a zelená, jestli je baterie nabitá nebo ne. Takže takhle vypadá dvoubarevná ledka, a vlastně společnou katodu dvě anody, a já se pokusím tam přivést signál z těchto dvou ledek. Dále pak je potřeba tam dát nějaký vypínač, protože když tento nabíjecí modul zapojím na baterii, tak on jede pořád, svítí tam ledka a pořád spotřebuje nějakou energii, to si teďka ukážeme. Tak vidíte, že tam svítí ledka a on by pořád nabíjel, takže já tam musím dát ještě nějaký přepínač, který ho budu vypínat. Jinak tady mám teda baterii s tahnou pojistkou s modulem a ta přijde tady do těchto míst. Tak je to taková drátařina, takový bastl. Ale já si myslím, že to bude fungovat výrazně líp než předtím. Po blížším prozkoumání nabíjecí desky jsem zjistil, že dvoubarevná ledka použít nepůjde,
Protože u ní je ta logika taková, že má společnou katodu a dvě různé anody. A tady je logika přesně opačná. To znamená, že ledky jsou spojené plusama a minusy mají rozdělené. Takže jsem se rozhodl, že tam dám původně červenou ledku a tu napojím místo červené ledky na desce. A tím pádem v okamžiku, kdy se bude zařízení nabíjet, tak bude svítit ledka. A až bude plně nabíjet, tak ledka zhasne. Mám tam původní rezistor a pouze si vyvedu od ledky dráty, které připojí na ledku na desce. Respektive na ledku, která se bude dívat touto dírou ven. Nastal čas na první test. Tak a vidím, že nabíjecí ledka svítí. Tak, podařilo se mi tady naklapnout ampermetr. A teče tam přesně 100 mA. Což je velmi malý proud, takže baterie bude asi celkem nabitá. Ono se pak ten proud ještě upravit tím, že se tady vymění nějaký rezistor na tom modulu. Ale s tím já už si hrát nebudu. Samozřejmě, když se nabíjí menším proudem, tak vydrží výrazně déle ta baterie. A zároveň budete nabíjet strašně dlouho. Takže poslední věc, která zbývá, tak je tento vypínač, který bych rád dal někde pod madlo a který by měl spínat nabíjecí modul step-up. Takže když já tady takhle zvednu madlo, tak ono má tady takové výstupky, nebo takové výstuhy, a tak já bych tam chtěl ten vypínač dát nějak tak, aby vylezl tady do toho výstupku, aby se nějak nepřekážel, aby byl nějak skrytý a aby se dal používat. Tak a po vzoru čínských kolegů, proč oni to dělají, jsem si zatavil vypínač do plastu páječkou, bez jakékoliv šroubování. Protože má být projekt čínských modulů, tak jsem používal čínský styl montáže. Teď už tady zbývá pouze zapojit kladný pol modulu přes vypínač, záporný pol přímo na baterii a následně do série s COB čipem zařadit rezistor. Tak modifikaci trojúhelníku mám hotovou a mohli jste vidět, že to bylo úplně jiné než všechny ostatní moje projekty a že tentokrát jsem nic moc nebastil se samotných součástek, ale bastil jsem z modulů koupených na AliExpressu, takže takový AliExpressový projekt a jeho hlavní myšlenkou bylo, aby to bylo co nejjednodušší, co nejpochopitelnější a aby si to mohl udělat každý doma sám. Takže si jdeme ukázat jednotlivé funkce. Tady takhle COBčko zapnu a svítí na maximum, pak svítí na menší výkon, pak tady mám svícení trojúhelníku, blikání trojúhelníku a pak přerušované blikání. Takže to jsou ty světelné funkce, ty zůstaly zachované úplně bez změny. A teďka si ukážeme ty powerbankové funkce. Takže solární panel už teďka nefunguje. On moc nefungoval ani předtím, ale aspoň se tvářil, že funguje. Takže si ukážeme nejdřív nabíjení, kdy já tady jak to zapojím micro USBčko, konkrétně typ B. A na druhý konec kabelu zapojím USB nabíječku. Tak přesně jako předtím se rozsvítí červená ledka. A až bude akumulátor nabitý, tak ledka zhasne. Tak teď si ukážeme funkci powerbanky, kdy já tady jak to zapojím telefon. A následně to zapojím USBčko do telefonu. A po zapnutí powerbankového modulu se telefon začne nabíjet. Tak teďka telefon vypnu, nabíjení vypnu. A to je jediná nedokonalost, že se nenabíjí okamžitě, ale nabíjí se až po zapnutí spínače. Ovšem mám tady krásných stabilních 5V na místo 4,5V přímo z baterie, které tam byly předtím. Takže já jsem s představou spokojený a doufám, že teďka trojúhelník bude mnohem použitelnější než předtím.